Počkám, podívám se na ty počnout. Pike, hele, Pike. Buffou jeho laning fázi. Nerfou jeho roaming potenciál. Nevím, no, jako tyhle ty Pike buffy jsou úplně whatever. Zajímavý buff na Riven. To je dost velký buff. Není to jako mega velký buff, ale je to takový, je to pěkný buff. Sejuani buff. Zajímavý. Trundle je furt OP jak hovado v tom, v kompetitivu, takže ho ještě nerfou, což je nice. Varus nerfou early game. Ty vole. Kurva. Tak tohle je mrtvej champ, ty vole. Okay, budeme se na attack speed nerf na Volibearovi a jungle dvojitý večko heal nerfnutej, Wukong nerfnutej trošičku. Poslouchej ty kokotko. Control panel větší než systém a security větší než systém, větší než advanced, větší než performance, větší než settings, větší než a tam by to mělo být. Nějaký hacker CD tady, ty vole. Z-buff, tak nerfujem Z, teda banujem Z-a. Banujem Z-a. Banujem Z-a, to je rozhodný. Predator, je to whatever ten buff. Ghost buff. Kámo, Ghost se možná začne hrát na AD carryčkách. Bez prdele. Když potřebuješ, když máš i mobilní AD carry, jako je třeba Ashe, nebo tak Ghost je mega dobrý. Proč máš tak malý honor level? Olivo, jednoduchá odpověď. Když se mi nějaký píčus solo queue nelíbí, tak mu napíšu, že je to píčus. Když mě nějaký kokot vypinguje, tak mu řeknu, drž hubu nebo ti sejmu rodinu. Je jednoduchý. Zdraž nevyspat to, nevyspal jsem se. Proč jsem se budil v noci? Ale co nespraví jedno kafe, spraví dvě. A co nespraví dvě kafe? Spraví něco jinýho. Rozklikat, pořádně se musíme rozklikat. A ty, kdyby se mám Uršulu, tak mám furt chlupy na mousepadu a úplně něco tady triggeruje. Asi jí voholem. Jak si může dovolit chlupit na můj mousepad? Svinucha jedna. Nevděčná. Žrádlo má, vodu má, hračky má. A tu jedinou věc, co potřebuji, aby ty vole nechlupila můj mousepad. Aby moje myš nepřejížděla přes její chlupy. Tak, Shyvana by mě neměla gankovat, protože to je Shyvana. Budeme permach pushovat a budeme mít klid, protože v ten moment Bart nemůže roamovat proti tomuhle matchupu. Your path to glory begins. Ten flash do healu, zajímavé. To je docela nabitě Liminga, to bylo dobrý. No já dám teleport sem. Tak. Kdybychom měli Shyvanku. Tak Shyvana... Já prostě nechám umřít. Ale do píči. Z nějakého důvodu mají víc hráčů. Že ten Corki typu je první. Corki mu je první. Shyvana je na botlane na Drakovi. První. Já nevím, co se tady děje, ty vole. Ty vole, tak ten si to teda jako moc... To se mi moc jako nelíbilo tady tohleto. Au. Aatrox mi je sračka! Co ty debilku? Já proti Dariusovi ale nechci bejt. Kámo, náš jungler je fakt jako v opice. Hrozná. Škoda, že jsem netrefil ty. Haló? Go ahead.
budeme muset potahat. Tohle je docela... To je kurva. Ambiciózní bych řekl. Od svého... Kurva hoši. Free sporánu, to je jiný člověk, ty vole. Já už vím, proč ty důchodci jsou aktivní tyhle v ráno. Mají prostě dobrý hodiny. We've got incoming. To je lidičky dmě, ale bráška. Oh, baby, jestli se netrefil ani s spelem, který jsem potřeboval. Tohle už trošku moc přeháním. A nebo? Exy! Dělám si prdel, debílku! Co je debílci? Ezreal Yumi, vlo! Počká. ADC je balanced. Guys, Ezreal je broken, ok? Ezreal je disgusting broken. Já ani nepotřebuji trefovat skillshoty, to je úplně jedno, že netrefuji skillshoty. Mám prostě Ezreal Yumi. Teďka bych to ale měl trošku brzdit, protože mám velký shutdown. Takže si dáme Bazindu. To je chudá. Jsem věděl, že na mě flashne, ale nestihl jsem zareagovat Ečkem. Ale proč jí? OK. Jí mi byla na mě nebo na týpku? Mně přišlo, že byla na týpku. Dal mu speed. No, no, když by dala speed mě, tak trefím kvěčku, ale... Tak jsme si zahráli AD carry Ezreala, což je momentálně nejlepší champion in the game. Dali jsme docela solidní 1v9 s Yumi. Nice. On většinou Ezreal v permabanu v HL, ale teďka nebyl v permabanu a first pickli jsme ho, takže... jsem si to celkem užil. Ezreal je fun to play, jak se ně. Hlavně když je to broken. Freestyle teď není, ser na něj. A jo, to Freeze neuvidí určitě. Ty zmrde. Freeze tady teď není, ser na něj. A jo, to Freeze neuvidí určitě. Ty krysa. Freeze tady teď není, ser na něj. A jo. Je to vydržený z kontextu, já vím, je to úplně jedno. Foresto, jako to, že na Mad Monk Party bude alkohol zadarmo, neznamená, že ten alkohol je neomezený. Takže tě tam brát nemůžu, ty demente, protože my, ostatní streameři, se taky budeme chtít napít kapky alkoholu. A když tam přijde Obelix jako seš ty, vole, a vypije tam celý soudek, tak jsme v píči, rozumíš? Takže tebe tam fakt brát nebudu, vole. To tam radši vemu Itachiho, vole, který se napije 5 panáků a je pod stolem, vole. Rozumíš? Musíš to brát strategicky. Strategie je důležitá tady na těchto akcích. Ten je mrtvej. Mě to zastunovalo, i když jsem to vyflashoval, to se mi docela dost nelíbí.
Ale blokni! Ten hook jako... Správnej kurva support, vole. Já fakt hraju s piču sama. Fakt, vole. Prostě seš support, vole! Seš tank, kurva! Tak to blokni! Kámo, kdyby to bloknul, tak tam máme triple kill! Ale ne, vole! Piču zasraný, ještě jsem se bouchl, vole. Fakt, já na to nemám, kámo, já na to nemám. Hrát solo queue.